přednost vpravo. Tam vypadl ten mobil. Dobrý zprava. To je teda ono. Jo, a tamhle bude ten kopec, co jsme chtěli výjíždět. No, tady se jezdí tudy. Ne, vůbec. Nahoru, ne. jo? Jo, my jsme tady, jo. To je on. Ne, to není on, čum. Ale čum, co tam je dole. Objedem to? Co jo? Co to je? Objedem? Ty vole, jak hovno. No a teď nás čeká tam ten. To musíme, to jsem měl tam. Ne, zase jeď doleva. A nebo jsme se měli otočit a sjet teď, co jsme vyjeli. No, to. Tady tudy musíš. Musíš to zlomit tam a tam, no. Co tady v tom je? V té kávě. Jo, jsou jenom gumy a motorkáři. Díky, jo. A zase jedem. Jsme opět ve hře. Rally Dakar. Je. Jedem do nebe, nebo co? Krávo, to bylo dobrý. To bylo dobrý! Ten byl hustý, tenhle kávo, to jsme jeli fakt vysoko. Jo, to jsme byli v náklonu. Na klunu. To je mrtvý, to ne. Jo, já nevím, vidíš tam? Jo, vidím, dobrý, napravo je místo, tam nic nejde. Můžu? Jo. Oh. Je snad ještě lepší, než jezdit rychle. No, Počkej, kam to jede? nevím, blbě. A další náklon. Aj. Může něco natočit zvenku taky. Jak to vypadá? Jo, podívej se z okýnka. Je to dobrý. Je to furt dobrý. Dobrý, pomalinku. A jsme pověšený. Jsme pověšlí trošku, ale jenom jsme škrtali. Všechno v cajku. Koule, víš? Koule, to není v cajku. Ne, dobrý, koule nebyla žádná. Koule ta není dobrá, když ji pověsíš. Ta uvalbí se. Ne. Ta není dobrý. Teď tady. Jo, přednost zprava, já zapomněl. Čekal taky. Ale guma, to přejedem tu gumu. Přejeli jsme tu gumu. Nic nevidím. Jakoby, nevím, jestli jedem do kopce. Wow, Což? tyhle, to byla díra do neznáma. No a co nás čeká teď? Měl sjet tam ten kopec. Ježiš, tohle je hrozný, ale počkej, zastav tady. To je dobrý tohle, to mi přijde fajn. To už spíš jakoby jedeš jenom pomocí jakoby motoru hodně motor. Teď jsem to pustil na motor. Máme ten kopeček, ten výjezd natočit. Hlavně si stoupni jakoby za to. Co je? Cíplo ti to nějak, jakoby. Já myslel, že už je to dobrý. No mělo být, veď, asi. To je dobrý.
Ne! Lesy do zádu. Co ne? Nadrž se. Nebo. Opa! Jo! Ale hodně se. Jo! Jo! Opři se do toho! Trošku se klepu. Vytrhnul.